Taneční specialitu mají v Lovosickém kulturním středisku Lovoš. Na kurzy výuky společenských tanců sem docházejí každoročně i dospělí lidé. Vlastně se dá říci především ti dříve narození. V tanečních pro dospělé má každý možnost dohnat, co se v mládí nenaučil nebo zapomněl, alespoň co se týká tancování a společenské etikety. Budou docházet každé pondělí, je to rozděleno na 6 lekcí, mají tam i raut, protože v současné době je velice akcí, kdy ten raut je zapotřebí. Mají potom závěrečný ples a ty taneční pro dospělí v podstatě běží vždycky od ledna, tak zhruba do toho konce února. Naučí se zhruba v kon 20 tanců, které můžou upotřebit. A jako naší specifikou je neučit na klasické rytmy, ale v podstatě na populární muziku, která se hraje na tanečních plesech, aby ty lidi se naučili prostě poslouchat ty rytmy. A potom, aby si mohli vlastně na tu populární muziku v podstatě zatancovat ty běžné tance, které se v průběhu tanečních naučili. Lovosické kulturní středisko pořádá samozřejmě také klasická taneční pro středoškoláky. O ty je ale paradoxně mnohem menší zájem. Je to právě ten problém, že ta mladá generace v podstatě nechodí. Zaručně si lidé pamatují, že bývaly ty kurzy dva, dokonce i tři. Dneska máme v podstatě problém s mládeží naplnit kurz jeden, ale dostanou se do věku, kdy začnou podnikat nebo kdy se dostanou do nějakých firem, na ty firemní akce, no a rázem zjistí, že jim schází jak to tancování, tak ta společenská výchova. Takže zhruba tady máme takový rozsah lidí od těch 25 až do těch 60 let.